Čau, já jsem Pedro, vítám vás u dalšího herního videa a dneska to bude opět Minecraft a opět Miner, protože tady máme hrozně moc práce. Dneska se výjimečně nebudeme věnovat projektu našeho zábavního domu tady, protože mi přijde, že za posledních pár dílů jsme tady byli pořád, takže dneska bude trošku změna, ale nebojte, v příštím díle už mám vymyšlený, co zase budeme dělat, bude to opět tady v našem zábavním domě. Jinak, mega moc děkuju za ohlasy na ten minulý díl a samozřejmě budu rád, pokud tady u toho videa dáte ohromnou raketu lajků, čím víc jich dáte, tak tím dřív vyjde další díl z Miner protože vás ta série mega baví. Lidi, mám dobrou zprávu, kolo štěstí jsem opravil, trvalo mi to jenom pouho pouhých 8 hodin, protože jsem musel předělat kompletně celý redstone. Já vám teď ukážu, jak to funguje. Jak vidíte, tak tamhle nahoře je zhasnutá jedna lampa, což znamená, že to kolo aktuálně nemůže fungovat, protože tam chybí jeden doplněný ten výherní boxík. Což znamená, že když někdo přijde, tak mu to nebude blokovat itemy, ale rovnou mu je to vycvaká sem, což znamená, když to takhle zdáme, kde budou ještě, mimochodem u toho kola budou ještě popisky, jo, ale ono mu je to procvaká, to kolo se ani náhodou nezapne a hlavně mu to tady rozsvítí tu lampu, aby věděl, že tady v tom něco má. Mělo by tam být co? Mělo by tam být co? 16? Jo, já jsem tam do... Uf! Uf, tak. A teď jsem se lak, že mi to nefunguje. Tak, mělo by tam být 16 recept OK, měl jsem tak, dobře. Tak jo, takže si to vyndá kol nefunguje, což znamená, říká si, co je. Tady bude mít popisky a řekne si, jasně, ono to není aktivní, protože tady bude popisek, že musí svítit všechny ty lampy. Pokud nesvítí, tak to znamená, že jedna třeba není doplněná, doplněná ta výhra a tím pádem to kolo nemůže být aktivní. Takže je to tady zapojený takhle, jak jsem to ukázal minule, tak jen to sem vlastně bere ten signál podle toho, co je aktivní nebo ne. Tady ta je teda prázdná teďkon, takže já ji doplním, dáme tam třeba tři redstone, to je jedno. Jakmile je aktivní, tak se aktivují všechny torčky, deaktivuje se tady ten celý, tady ta celá line, do které oni jakoby svítějí, protože tady máte pod tím taky torčky, které oni deaktivují, takže jakmile byť třeba jedna, Jeden, ten dojde, tak se tady ta lampa rozsvítí a to kolo se deaktivuje. Zapne se ten druhý okruh, který vám bude vracet ty vklady. Takže to je základní systém. Navíc jsem to vylepšil, takže právě tady je to ještě udělané. Takže vidíte, i že něco došlo, abyste to viděli. Tady to jede takhle dolů, klasicky. A tady to je načasovaný, takže jednak to vypíná celý to kolo a jednak to tady jde to tady do toho oboru, který vám nebudu už vysvětlovat. Tady je ten vycvakávač nahoru, tady to je nějak vymyšlený, aby to prostě snímalo tu čestku pod tím. A tady pod tou čestkou jsou dva okruhy, které se zapínají a vypínají. Tady pod tou čestkou je jeden ten, který vám to vrací, který je zapnutý, když tam něco dojde. A ten druhý, který mi to aktuálně uklízí standardně do té bedny, takže to je vlastně to, jak to funguje a funguje to na 100% dobře. E, řeknu vám, na jakém principu to teda, to teda teď si můžeme chvilku zahrát. Tak jo, svítějí všechny bloky nahoře, což znamená, že kolo je aktivní. Já tam nahážu třeba pět, pět bloků. Tak, dal jsem tam pět bloků, můžeme to kontrolovat i tady, jo. Což je docela zajímavý, to si teď odhalíme, že tady máme pět redstone dustů. Jo, kolo se rozjelo. Jo, šup, klikám. Tak. A vyhrál jsem hlavní výhru, vyhrál jsem trident. Tak, měl by přijet něco tady. A jakmile to dojede, tak se mi rozsvítí tady ta lampa. Šup. Tak, první výhra. Červený koberec, jo. Ty výhry mimochodem už máme rozmyšlený a ještě budeme řešit ty vklady. Takhle pravděpodobně budou ty výhry, budou takhle i rozmístěný, akorát tam ještě mám jako pokusný itemy, takže teď nejezdí reálně ty itemy, protože prostě by to bylo zbytečný. Tak, losuju po druhý. Já doufám, že něco dojde. Hele, diablok. Ok, a kolo jede dál, jo. Tady by měli být tři teda ještě. Přijedeme nová výhra. Za chvíli. Yes, kámo. Tak, ta dorazí. Tři, dva, jedna. Teď. Yes, Goldblock, Tak jo, jdeme dál. Vím, že to nesedí, ale to neřešte, prosím vás, ty To vím, to je smálně. Tak, pojď. Tak, co bude? A elitry, elitry. A pořád tam je plno nahoře, pořád tam máme plno, takže jedeme dál. Tady máme ještě dva bloky, přijedeme třetí výhra tady. Já kliknu zatím znovu. Tak co bude teď? Diablok, ten už by mohl dojít. Yes! No teď mi to nic nevrátí, ale zrovna. Teď mi to nic nevrátí, protože jakmile něco dojde, tak to hodí ještě, takže to všechno prolosovalo. Tak to hodí ještě jedno losování a přepne to na ten druhý okruh a vlastně to dojede. Teď to nebylo vidět, sakra, ale stalo by se to, že by to ten jeden ještě vycvaklo, což znamená, tady bychom měli mít pět výher, což máme za těch pět diamantů. A pokud bych tam měl naházený jakýkoliv další diamanty, teda respektive ty sásky, tak mi je to všechny vyplatí sem, všechny mi je to vrátí sem, což znamená, že nepřijdete kompletně o tu sásku, jakmile cokoliv dojde, tak to kolo udělá poslední otočku, poslední sázku a všechen zbytek té sásky, kterou tam máte, tak vám vrátí a už to nepůjde sázet, což mi přijde docela jako dobrý, funguje to na 100% dobře, všechno vám to tady signalizuje, všechno to funguje, takže já jsem s tím docela spokojený. dejte vědět, jak se vám to líbí, ale já už bych se tady nezdržoval, protože jak jsem říkal, kasínu se věnujeme posledního dobou hodně, takže se půjdeme vrhnout na ten další projekt, který máme dneska v plánu. Eliška totiž na mě měla takovou prozbu, a to sice to, abych jednak rozšířil tady farmu na Sugarcaney, kterou já bych chtěl samozřejmě i vylepšit, protože aktuálně není ideální, potřebujeme to udělat, aby to bylo trošku efektivnější a trošku lepší, což znamená, předěláme pravděpodobně jenom vršek tady té farmy a k tomu ještě přidáme v podstatě na hodně podobným principu farmu tamhle na ty bambusy, aby nám to sbíralo obojí, pravděpodobně ji přidám tady hned vedle, protože si myslím, že by to šlo. Přemýšlel jsem ještě nad tím, že bych postavil dvě patra nebo nějakou fakt jako obrmega gigafarmu, ale upřímně, upřímně nevím ještě jak to vymyslím. Možná to celý přestavím, možná to celý uděláme tady někde, uděláme jí fakt obrovskou tu farmu, že ji uděláme fakt jako gigantickou, obří a... Jo, dáme si nějaký timelapsík, dáme si nějaký time no, myslím si, že mi to bude trvat pár hodin, ale ten time lapse by měl být o to epičtější, takže si ho užijte a já jdu na to. máme to hotový. Musím říct, že to trvalo díl, než jsem čekal, hlavně asi proto, že jsem tady udělal mega moc chyb. Mně třeba nedošlo, že vlastně ten sugarcane většinou, tuším, že možná se to může stát, ale většinou nedoroste víc než uh, tři bloky. A proto by nemohl fungovat tady ten systém, který mám právě tady, takže to se muselo trošku vylepšit, upravit, tím pádem tu farmu trošku zmenšit. Ale i tak si myslím, že tohle je reálně jako jedna z největších uh, farem automatických tady na mineru. Uvidíme, jestli tady sbírá všechno. Můžeme se vlastně podívat, jestli už to, podle mě nějaký ty bambusy už to muselo sklidit. Jasně, už je tady 43 bambusů. <laughs> 43 bambusů, a to jsem neudělal nic. Počkej, ty bambusy budou, už jsou tady další tři, ty bambusy jako pojedou extra mega rychle. To bude jako masakr neskutečný. Já tady možná ještě takhle dostavím aspoň trošku to sklo. Možná tohle udělám spíš za kamerou už, protože teď to asi sklidilo krásně. Až to 9, to je parádička. Tady to je skvělý. Bude to sklízet vždycky až nahoře, vždycky to podsekne by ten bambus pod tím. Dobrý je, že se to nějak jako nebaguje, že se to nějak to, neovlivňuje, což znamená, když to sklídí tady, tak to neznamená, že to sklídí tady, i kdyby jo, tak to nevadí. A máme teda takhle z dvě liny na ty sugarcany, což znamená, máme zvýšenou i produktivitu na sugarcany. A pak máme tady vlastně uh, tolik, vlastně dejme tomu čtyři liny, No je to úplně stejně, čtyři lajny sugarcaneů, čtyři liny bambusu, akorát ty bambusy budou mnohem rychlejší, podle mě ty sugarcane zase tak rychle nerostou, jak vidíte, tak tady furt přibývají ty bambusy, což je neskutečný, já tady ještě musím postavit to, že tady uděláme nějaký skladiště, něco v tom stylu, jako aby to, aby to bylo dobrý, takže tak jinak došlo nám všechno sklo, došlo nám skoro všechny cobblestony, došlo nám tady spousta prostě věcí, ale myslím si, že to stálo, že to vypadá dobře a já tady ještě dostavím teda teď rovnou nějaký ten systém na to skladiště, akorát se půjdu vyspat a připravit si nějaký věci. Nějaký věci už mám tady připravený, ale budu určitě ještě potřebovat něco a hlavně já se bojím maličku, že tady ten okruh já jako úplně neumím stavět, jo, takže uvidíme, jak tohle to celý dopadne, ale každopádně, pokud si to pamatuju dobře, tak by to mělo být tak, že vlastně tady dáme takhle, mimochodem ta farma funguje jako extrémně dobře, tady dáme takhle hopry, teda tady dáme takhle dropry, z toho dropru půjde klasický komparátor, ten půjde do nějakého bloku. A z toho bloku půjdou dva, dva ty, dva uh, takhle repeatry. Jeden půjde, tuším, do bloku, který to bude blokovat, což znamená, já si tady vezmu nějaký redstone, což znamená, jeden bude trošku blokovat ten, ten přívodní ten. A ten bude asi pomalejší a druhý bude tady cvaka do torčky. Tak to uděláme opačně. Uděláme to takto. Uděláme to, že tady ten bude cvaka do torčky ten bude takhle, ten bude trošku pomalejší. A tady ten rychlejší, ten půjde takhle. A mělo by to vycvakávat nahoru teďkon. Jo, když tam cokoliv přijede, tak by to mělo vycvakávat nahoru. tady to já udělám hodně vysoký. Ideálně třeba aspoň takhle. Vím, že to je možná přehnaný, ale já fakt chci, aby to tady, aby to tady fungovalo dobře a hlavně, aby to Mělo velký, uh, velkou možnost toho skladování, aby jsme nemuseli chodit nikam dolů a nahoru a podobně, takže já to takhle jako trošku, až by se dalo říct přeženu, tak to. Tady to teoreticky já můžu zastavit už podle mě, že takhle už to funguje, ne? Jest, tam už je 14, paráda. Tady jsou teda dva, já to potom budu muset ještě vylepšit, ale bude fajn se teda do toho trošku podívat, ale takhle by to mělo být v pohodě. A tady já budu postupovat dál, že jo, takže tady dáme torčku tady dáme blok, tady dáme torčku, tady jo, už to cvaká nahoru, tady dáme blok, tak a tady dáme, ty dáme ještě, funguje to skvěle, brkejte na to, jak rychle to jede, ne? Jak furt, furt prostě to cvaká. Tak a teď bych tady dal, ty to bude strašně to, to bude strašně dávat. To uděláme ještě, ještě kousek tady. Ještě kousek takhle. Tak, cvaká to až sem, jo, cvaká to až sem. Skvěle mrkejte na to, no to je nesmysl tohle. Hej, tak tohle jako možná je až jako fakt ultra přehnaný. Jak tak na to koukám, tak tohle to je jako extrémně přehnaný. Ok, no nic, dáme se takhle s čestku. Když tak to můžeme zvětšit, jo, ale dáme sem takhle čestku, uděláme tohle a tím pádem by to mělo jít do té čestky a z té čestky potom, no to je masakr tohle, Ježíš Maria. Ježíš Maria, tak. Tady to je naše skladovací věž, tady to funguje všechno dobře. Doufám, že to bude stíhat normálně vycvakávat. Vypadá to, že jo, že to stíhá. A teď uděláme jenom to, že tady z toho směrem dolů vlastně uděláme takhle, jako vždycky. Že vždycky dám Ježiš, to, to, jsem udělal špatně. Že to dáme takhle na přeskáčku, vypadá to nejlíp podle mě, moment, tak to... Ne, to jsem nechtěl. Takhle, pojď a vedle něj, takhle, tak takhle, zase takhle, tak to bude tady, to bude tady. Tak jen to pojede postupně dolů a vlastně my budeme odebírat jenom tu spodní čestku, což mi přijde jako dobrý, že že nebudeme muset nikam slejzat dolů, že to prostě bude tady na té naší úrovni. Tady to takhle dáme, tak to možná se mohl chyt ještě nějaký filtr, ale to si myslím, že není potřeba. No, a to je zásobník. A teď už jenom jedeme takto. A vlastně tady z druhé strany takto. A já koukám, že mám málo hopru, ale já tady někde určitě budu mít hopry ještě. Mám tady hopry, já jsem je přehlídnul, teď jsem se díval znovu, já jsem si to říkal, že tam musí být. Tak, vylezeme nahoru. A lidi, já jsem fakt zvědavý, protože podle mě už to jako. Stak a půl, stak a půl za pár vteřin doslova, jakože tohle to bude, tohle to bude extrémní, tohle to bude fakt extrémní, já jsem nikdy takhle velkou farmu nepostavil automatickou, jako myslím plně automatickou, tak a teď by to mělo sjíždět do té spodní čestky, pokud jsem to všechno zapojil dobře, tak teď by to mělo jes, přijíždět sem a máme hotovo, dámy a pánové, máme, ježiš, máme hotovo, to je vše, to je vše, je to, je to, je to hotový. je to kompletní, teď už jenom odebírat a nestarat se, to je, to je jediná naše práce teď, kterou tady budeme dělat, protože to máme kompletně hotový, já to tady možná ještě osvítím takhle, tak to, ať to tady trošku jako vypadá dobře, tohle to si vezmu k sobě, tohle, počkat, tady to dáme do toho, tak, pěkně, já to potom ještě designu, nebo nechám Elišku, ať to nadesignuje, ona je na ten design lepší, ale my máme takovou tu, hrubou práci, když to tak řeknu za sebou. Protože takhle to je komplet. Takhle to je komplet, mrkej to na to. Hej, tohle to je masakr, tohle to je masakr. chtěli jsme to hlavně kvůli tomu, že potřebujeme vypalovat, hele, tady už ta chvíli začne sklízet taky ty sugar cany. dobrý, OK. Sugar taky pojedou, to bude v pohodičce. Já to tady takhle nechám. A jest, už tam máme dva staky. To je jako, já to sem rovnou takhle kidnu. Ať to tady jakoby je. Vím, že to není úplně odpovídající teďkon, ale to nevadí. To nevadí. Máme to hotový. Lidi, máme to hotový. S vámi dejte video do komentářů, co si o to myslíte, protože mě to přijde jako mega dobrý. Ta farma fakt jde ultra dobře. Až jako bych řekl nečekaně dobře, jo. Takže... Jo, máme to hotový, já si tady takhle stoupnu, že tady mi to přijde jako super, super místo na ten, na ten finish, takhle, šup. Oh yes, kámo, hej, to vypadá epicky. To vypadá epicky, ok, tak jo, pro dnešní video to bude všechno, mega moc děkuji za zínutí. doufám, že se vám líbilo, pokud jo, určitě dejte like, doufám, že se vám líbil i ten time lapse. čím víc lajku, tím dřív další díl, v dalším díle se zase budeme věnovat kasínu a jo, to bude všechno, díky, mějte se fajn a vidíme se příště, čus.